pravda.
být na tom. Tam skákal, jo, už konečně. Tamhle, hele, tady vlastně dopadne. Thank you.
ještě čeká stát David na ten tvojí hrnička. Čapka, vidím, já jsem si vidím. Čapka, vidím, čapka. Pembe pantolonun böyle bir dezavantajı var şekerim. Thank you.
believe how good it is right now. Cože? To je na malý straně. Metrojská.
Mikuláš je tamhle ten zelená kopule. Jo, tamhle, pod Pražským hradem je Mikuláš. Aha. Jako já vím, kde to je. Tebe, Lusha. Oh, thank you. Thank you. Thank you.